Naprosto. Dnes jsme se setkali, abychom se odpoledne rozešli jako odhodlaný tým, který potáhne společně za jeden pro vás. Občanská demokratická strana představila programové priority pro evropské volby. Je vidět, že jsme hlasem rozumu mezi dvěma extrémy. Nebudeme podporovat žádný Chexit ani žádné rozpouštění EU. A ten hlas občanských demokratů zaznívá jednoznačně. Chceme Evropskou unii, která toho bude dělat méně a bude to dělat lépe. Je zakladatelem think-tanku eStat, který významně přispěl k zavedení služby Checkpoint. Je vidět, že Občanská demokratická strana nabízí jasný konkrétní program a že víme, jak řešit problémy České republiky, kterou teď vede Andrej Babiš, jakýsi novodobý baron prášil české politiky. Že občanští demokraté představili celou řadu naprosto konkrétních kroků, které chceme realizovat jak na úrovni Evropského parlamentu, tak také v domácí politice. Mám radost, že si to ty lidi jako připravili, že se na to nevykašlali a že to bylo nejenom formálně vybroušené, ale že tam nechyběl ten obsah. Už žádné další 4 roky promarňování potenciálu České republiky, to nepřipustíme.